Areál zatopené holomu Strní Uhlinska je od roku 2014 spravován soukromou firmou ve spolupráci s místním potápěčským klubem Hastrman Hlinsko a občanským sdružením Přírodní areál Strní. Cílem je zvelebování areálu lomu, sportovní a rekreační vyžití členů sdružení a organizace sportovních, kulturních a dalších společenských akcí. Na podrobnosti jsme se zeptali majitele Pavla Šenka. Dnes jsme se vydali s kamerou na tradiční místo v Hlinsku ke koupání a tím je lom v Srní. Já představím pana inženýra Pavla Šenka. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste zhruba od října loňského roku majitelem tady toho areálu. Řekněte nám, už se za tu dobu stala nějaká úprava tady, tak co všechno je tady nového? No tak já jsem se stal majitelem loni, ale fungujeme tady už vlastně třetí rok. Ve spolupráci s místním potápěckým klubem jsme začali čistit lom. Ono už to jde trošičku vidět, že vlastně takový ty všechny dřeviny, co byly, nebo některé jsme samozřejmě nechali, aby nám to tady nebyla úplná pustina, tak ty olše jsme museli trošku zlikvidovat, protože nám to kazilo vodu. Snažili jsme se kolem samozřejmě zase doplňovat dřeviny, ale jehličnina má, borovice, jedličky a podobně. No a co je takové stěžení, tak určitě jako první věc jsme se snažili a snažíme se vybudovat nějaké bezpečnější přístupy k vodě. Jo, takže v současné době už máme tři schodiště, jedno tamhle vzadu, druhé není vidět a třetí se právě dodělává. Zmínil jste potápěče, tady vlastně funguje potápěčský spolek Hastrman. Dá se skloubit vlastně jejich činnost s tím, že lidi sem přijdou a vykoupou se? Určitě. A původní můj záměr nebo i moje živnost vlastně a to, co mě živí, je potápění, takže to bylo to, s čím jsem šel do tohohle vlastně projektu, ale s tím, že jsem samozřejmě postupně zjistil, že tohle je i vyhlášená lokalita na koupání a samozřejmě úplně to tady utnout a zakazovat lidem potápění by byl nesmysl, tak se snažíme propojit jak potápění, tak vlastně koupání a další způsoby rekreace. Takže se o to snažíme. Původní idea byla, že bychom to rozdělili vlastně zadní část směrem Srní pro koupálisty a tady ta naše strana pro potápěče, nicméně. A to jsem trošičku obměnil. V dnešní době se snažíme, aby celý areál byl vlastně jeden celek, bylo to otevřené a propojili jsme nějakým způsobem potápěče i s těmi koupálisty a mělo by to být možné. Takže momentálně se sem může kdokoliv přijít vykoupat, pokud se tady právě nepracuje a je tady veliká jedna změna. Kdysi sem chodili lidi zadarmo, řeknu, a dneska už je to za nějaký peníz. Tak nám řekněte vlastně, co v té ceně je a kolik peněz si mají lidi vzít sebou. Je to přesně tak, samozřejmě ono to všechno stojí peníze. Dřív sice to mělo také majitele, ale přece jenom tady nebyla vykazována žádná činnost, takže to taky nic nestálo ty majitele. V dnešní době tím, že se snažíme to tady udržovat, základ je hlavně pořádek, i to stojí poměrně hodně peněz a pak veškerá ta údržba kolem, tak jsme zavedli poplatek vlastně, kterým se lidé podílí na chodu a zvelebování tohoto areálu. Základní poplatek doteď, nebo ještě v červnu, byl takový zaváděcí 20 korun, v podstatě neomezeně. Teď od léta to bude 20 korun na 2 hodiny, nebo potom 40 korun na celý den. Děti samozřejmě za půlku a děti do 3 let zadarmo. Pane inženýre, jsme u kasičky tady u lomu a vysvětlete divákům, jakým způsobem tady můžou platit. Takže my jsme původně vlastně, když jsme začínali, tak jsme lidi učili vlastně placení tím, že jsme teda chodili a vybírali peníze. Nicméně snažíme se, aby celý ten provoz stál co nejmíň, takže po takovým trošku norským severským vzoru se snažíme učit lidi, aby platili sami a my to pouze kontrolujeme. Takže po příchodu do areálu přijdou ke kasičce, vezmou si papír, formulář, vyplní jméno, čas příchodu, datum, zakroužkují, na jak dlouho jdou, zabalí peníze do papíru, hodí do schránky. My samozřejmě průběžně co 2 hodiny kontrolujeme, jestli opravdu lidé jsou poctiví. Zatím je to tak půl na půl, ale doufáme, že se to zlepší. Takže je to podle toho, jak dlouho tady jsou, podle doby pobytu u lomu, ano? Přesně tak, kdo přijde jenom na koupačku nebo takový ten krátkodobý pobyt platí 20 korun a pak se to vlastně stupňuje celodenní pobyt je za 40. Když někdo přijede autem, tak je také nějaké parkovné? A zatím není, zatím jsme se k tomu nedostali. Máme tady vlastně u příjezdové cesty ještě je tam vlastně prostor, který patří nám asi 3 metry, takže je možný parkovat podél něj a postupně chceme samozřejmě budovat i parkovací plochy. Ale to až asi příští rok, protože té práce bohužel hodně, není to akce, která by byla na rok nebo na 2, takže i tady bych požádal samozřejmě návštěvníky, aby byli trošku tolerantní, že především ty první roky budou trošku náročný, bude se tady stavět. Nebude to tak, jak bychom si to představovali, ale časem by se to mělo jenom zlepšovat a zlepšovat. A je tady někdo, kdo tady třeba zodpovídá za ten provoz nebo v té době, když se tady bude někdo koupat, nebo je to všechno zase na vlastní nebezpečí? Je to určitě na vlastní nebezpečí, protože samozřejmě nemůžeme to brát jako koupaliště, je to opravdu poplatek jako příspěvek.
Není to klasické vstupné, kde pak by vás hlídal plavčík nebo něco, někdo podobný, to prostě bohužel nejde. I s našimi úřadama by to bylo složité. A nicméně průběžně tady dozor je, máme tady prostě, buď jsem tady já, nebo někdo z členů klubu, popřípadě další zástupce, který se snaží tady hlavně dohlížet na to, aby byl opravdu pořádek, lidi se chovali tak, jak měli. Jako taková trošku pro některé nepříjemnost, ale pro hodně lidí, kteří to uvítali, jsme třeba zakázali koupání psů, což bylo pro hodně lidí nepříjemné a lidé už to taky začínají učit dodržovat. Zeptám se na čistotu vody, jak třeba se o tohle staráte? A z vlastního se zeptám, jsou tam ryby? Tak, já začnu ty čistoty, to je samozřejmě běh na dlouhou trať. Ono, dlouho to bylo tady, nebo všeobecně to tady bylo vyhlášeno jako lokalita s čistou vodou a na první pohled to tak vždycky vypadá, ale ten lom poměrně hodně trpěl. Ono v podstatě všechny lomy, které jsou neudržované, tak postupně stárnou, ta voda se kazí a tady to bylo vidět, že v podstatě když jsme se začali potápět, tak někde od 15 metrů začala taková černá neproniknutelná tma. Viditelnost byla poměrně špatná. Takže první, co vlastně tomu pomohlo, tak vykácení těch dřevin, aby vlastně nespadaly listí, nehnilo to. A pak v další fázi se budeme snažit vlastně, protože dole už je za ty desetiletí od ukončení těžby, je tam zhruba metrová vrstva bahna, tak tohle se budeme snažit postupně odsávat a likvidovat, aby se samozřejmě voda zlepšila. Nicméně už teď je vidět, že voda relativně pěkná, ale je to opět takový ten první dojem, dole pořád to není tak, jak by to mělo být. Tady tenhle lom už je mezi potápěči vyhlášený jako jeden opravdu z nejlíp zarybněných v Čechách. Co tady bylo původně, tady byly štiky, byly tady sumci, dokonce několik albínů, takže bílých sumců. Tamhle naproti přímo na té skále má dokonce jeden z nich domov, opravdu téměř vždycky se tam dá potkat pod tím keřem. Takže až metroví sumci, candáti tady jsou, samozřejmě je spousta drobotiny, okouní, bělice, dali jsme tady jesetery. Přežívají tady raci, dokonce původní vlastně ten český druh. Toustolobici a muři zkusili jsme s takovou exotickou, nebo ne exotickou rybu, ale americkou, severoamerickou rybu veslano se tady nasadit, tak uvidíme, jak těm se bude dařit. Takže ryb opravdu hodně. Tady kolem nás je vidět opravdu hodně práce a to, co asi není úplně vidět, jsou okolo nějaká místa, kde dojde k nějakým úpravám. Řekněte nám, co se tam chystá do budoucna. A těch stavebních úprav tady samozřejmě bude potřeba poměrně hodně, protože vlastně, když jsme začínali, tak místa jak na potápěči, tak na rekreaci tady bylo relativně málo, všechno by to bylo zarostlý a tím, jak vlastně tady skončila těžba lomu a nikdo neřešil žádný rekultivace, tak tady zůstaly vlastně obrovský haldy kamene, což je potenciálně i nebezpečné. Takže se postupně snažíme vlastně ten terén srovnávat, odstraňovat balvany. První, co vlastně, tak tady ten hájík tady takhle vlastně za nama jsme vyčistili a trošku tady vlastně rozšířili. No a pokračujeme vlastně směrem dozadu, kde se budou likvidovat ty haldy. No a taková největší, k čemu by mělo dojít, tak vlastně tamhle tu haldu, co vidíme za náma, která má nějakých 100x, téměř možná 100 metrů, takže hektarová plocha, tak bychom postupně chtěli zlikvidovat a vytvořit tam vlastně právě prostranství pro ty koupálisty, protože je to ideální místo, kam celý den svítí slunko, pak by se vlastně otevřela celá ta plocha tam naproti. Je možné půjčovat potápěckou výstroj a něco podobného? Tak určitě, ono to není samozřejmě o tom, že by si to každý jenom přišel a půjčil, skočil a my bychom pak hledali utopence, to určitě ne, to bychom se chtěli vyvarovat. A kdo by si chtěl vyzkoušet, tak samozřejmě certifikovaní potápěči ti ví, o čem je řeč, můžou kdykoliv přijet a zapotápět se. No a kdo by si to chtěl vyzkoušet, tak ideálně obrátit se na členy místního potápěckého klubu nebo přímo na mě. Jsme vlastně tady dva instruktoři, takže je možné si vyzkoušet potápění, udělat potápěcký kurz, prostě nahlédnout pod tu vodu.